Bary a kultura, parky, ale i dostupnost kompletně celého Brna do 2 minut od bytu MHD. To jsou základní atributy bytu, který vám dnes nabízíme. 3+1 na úvoze. Moje jméno je Pavel Maloušek a pojďme se na něj podívat. Bary a kultura, parky, ale i kompletní dostupnost celého Brna do 2 minut od bytu MHD. To jsou hlavní atributy. Jsem krásný? Určitě. Tak to je hlavní atribut bytu, který budeme natáčet teďka znova. Jedna z hlavních deviz bytu, který jste právě viděli, je, že je všechno vážně prostě na dosah ruky. Pokud se mnou na něj chcete podívat, zavolejte na naši bezplatnou linku. Já tady zatím na vás počkám. Jedna z hlavních deviz bytu, který jste právě viděli, je, že je prostě všechno na dosah ruky. Pokud se společně se mnou na něj chcete podívat, tak zavolejte. Vyhnat holuba. Jedna z hlavních deviz bytu, který jste právě viděli, je, že je všechno prostě na dosah ruky. Pokud se společně se mnou na něj chcete podívat, zavolejte na naši bezplatnou linku a půjdeme se podívat. Já tady zatím počkám na vás.